pořídit, doufám, že mu udělá radost. Dostal knížkou do hlavy. Dáme ještě jedno? Můžeš mi podat ještě jedno? Dám Paťovu ještě jedna? Už jsme to viděli. Ale kdybyste se chtěli někdo napít, tak jedně přijďte. Máš ještě jednu? Ne, štíce jenom jedna. Tak tohle je každopádně ještě jedna. Pro jedno z vás účastných fanoušků dostane dneska večer. Au! Ještě jednou, okej. Okay. Máme tady parádních 13 kousků, takže můžeme si to dovolit ještě jednou. Zbytek dáme těm lidem, kteří se na tom podívali. Mimochodem, tato ta knížka... O, to je vlastní, díky. Tato ta knížka vychází oficiálně 22. února. Pokud ji chcete, nechytnete ji, pokud ji chcete, tak tady napište svůj e-mail. Já vám napíšu osobně. Stačí, počkej. Tak tvoje. Napište tady svůj e-mail, já vám napíšu, jak ty knížky budou a rádi vám je pošleme až na dobírku domů. Mohli bychom to dát tam dozadu zůstane celou dobu zádu, takže to tak hodíme dopředu. Všem to tancovali v první řadách, ok? Chytej. Ne. Je tvoje. Ještě jednou prosím velký potlesk. Pro Roberta Vestavárnyho. A to the Wailers. Budeme ještě pokračovat po stavách, samozřejmě, tohle byl jenom úvod. Herbie Boy už si chystá věci, můžeš tam něco pustit? A? Můžeš tam něco pustit? Uděláme si takovou malou technickou přestávku, než připravíme rytmy, než připravíme podklady, zjistíme, který ze zpěváků.